bychom chtěli divákům vzkázat. No. Nějaký poselství, jakože něco o životě, spíš láska. Spíš ta láska. Spíš láska. Je lepší. To je takový... Jo, ducha... Jo. Tak lidi to mají rádi. Takže my bychom chtěli lidem vzkázat, především teda divákům. Aby... Ne, já bych to spíš byl jakože všem. No jasně, jasně. Takže i vlastně lidem, kteří se jako nedívají. Přesně, přesně. Takže vlastně kdybyste někdo se díval, tak řekněte tak, někomu, tak, kdo to... láska. Tak, ale kdyby to někdo neviděl, tak ať mu to řeknou ten ty, co to vidí. Jako. A se na něho můžou taky vidět. To se taky můžou, no. Tak to možná ani nemá cenu, že... Tak to něco... bylo asi... Hlavně té lásky hodně, aby tam bylo. A neberte život vážně. A neberte drogy vážně. Vážně. S drogama odsaď, pocaď. Ne, to je legrace. To je legrace. Fakt. Kratší, kratší. Baru kratší. Krač, Baru to jste moc.